Tak tady je polotovar na tělo pro basu, pro Suzi Quatro. Došlo k tomu tak, že já jsem oslovil agenturu, která dělá tady v Brně v Sonu koncert její, a tak jsem tam zavolal, že bych ji chtěl věnovat basu. Za týden na to mě došel mail přímo od Suzi Quatro, že ano, že se těší to. No a přiřadila mě na jejího syna, ať veškerý detaily s basou řeším s ním. No tak takhle to nějak pomalinku vzniká. Když si někdo objedná basu, tak si dávám čekačku půl roku, ale tohle bude o něco spíš. Vlastně já ty tady dělám od prvního říznutí do desky, až na tady to máš. Yeah, no, I'm playing your bass and it's absolutely fantastic. Já lepím ty krky z víc kusů, tady je lepený krk z 11 kusů, plus matník ještě, jsou v tom ty grafitový tyče, který jednak akusticky srovnávají ten krk a jednak eliminují, když je krk dělaný z jednoho kusu, tam bývají hluchý místa, třeba na Gčku, Cis D, tam je velký hluchý místo, ten hraješ a najednou, hele, tady ten tón hraje nějak potišej. Tady se mě to nestává. To jsou tak ve třetině. Když to mám v této fázi, teď to zaprašcuju ten krk. Zabrousím prašce, srovnám prašce. Pak tam dolepím kousky na hlavu. No a potom se bude tvarovat celý krk. Třeba když se slepí krk, tak je dobrý ho nechat třeba měsíc stát. Není šance, aby se pohnul ten krk, ale je lepší ho vyzrát trošku to lepidlo v tom. Vývoj snímačů byl velmi zajímavý, protože to mě do toho uvrtal kamarád jeden, s kterým jsme chodili spolu na pivo, a on mě jedno povídá, hele, co kdyby si do toho motal svoje snímače. Tak jsem byl napřed rázně proti, protože ono namotat snímač není žádná sranda. Nicméně on tak dlouho otravoval, až jsme se do toho pustili, tak 3,5 roku trvalo, než jsem se odvážil dát někomu svůj snímač na basu. Ono se to profláklo málem víc než ty moje kytary, a tak jak jsem napřed říkal, že si ty snímače budu dělat jenom pro sebe, do svých kytar, tak dneska už je dělám. Mě píšou co chvíla, že jsou snímače, já nevím, na jazzbasa, nebo že jsou moje snímače, no. Se potom tady takhle ty přebítky se takhle odsvakají plíč. Pak se to musí zabrousit a pak ještě ty konce úplně vyladit úplně jemňulinkým diamantovým pilničkem. To je nejdůležitější práce v podstatě na celý kytaře. No, takže se dělají menzury třeba 35 palců menzury, nebo se dneska dělají ty multiscaly, kde je na každý struně jináčí menzura, že třeba na G struně na té tenké těch 34 a když je to pětka, tak na háčku je 37 palců. Jo. Ono v podstatě čím delší struna, tím to hraje líp. No. Jo, pár kytar jsem vyrobil, sedmistrunku jsem dělal, já jsem takovou metalovou šílenost jednu, kytaru šestku, jo, pár kytar jsem udělal, hele, protože já jsem leta hrával na basu s kapelama, s různýma, tak
Takže mám k tomuhle blíž, dělám hlavně basy. Hlavně basy dělám. Já si nevedu žádnou kartotéku, já už ani dokonce ztrácím přehled, kde která basa je, protože se stane, že někdo to po pár letech prodává a já nevím co. No udělal jsem jí hodně, No, tak v Čechách je to, co byl hlavní, tak byl Zdeněk Kup, který hrával s Arakainama, on teda loni po 35 letech odešel od Arakainu, nebo předloni vlastně už, tak ten jich měl v podstatě 5 ode mě, to byl vlastně můj hlavní firemní hráč, no on nakonec tam šel Arakainu místo Zdenka, Marek Loučka, který hrával s Forest Jump, ten má taky basu ode mě, takže u Arakainu dál funguje moje basa. No tak co je od posledně novýho? No, tak kytara je slepená, opražcovaná, přibroušený pražce do roviny úplně, teďka se ještě budou dolešťovat, začišťovat ty konce. Kytara je slepená teda, vytvarovaný je tady ten krk komplet, ten přechod z těla na krk udělaný, i když to vychází z Rickenbackera, tak je to úplně jinak. Rickenbacker nemá tady to vybrání, nemá tady to sražení. Vyfrezovaný díly na snímače, na elektriku, tady na kobylku, na tlumení. Jediné, co ještě nemám, tak jsou teda díly na mechaniky, ale to už je malina. Takže ta kytara v podstatě se teďka musí vybrousit úplně do hladionka, každá sebe menší nerovnost a vlastně vybrousit na chystatu podlak. No, teďka tady mám ten hardware, který je speciální tím, že tu kobylku tu jsem si frezoval sám taky. Spousta lidí by se tomu smálo, nebo se tomu bude smát, ale to je z bambusu, ta kobylka, která přijde semka. Tak, tady je kobylkový snímač. Ten rám toho snímače je taky z bambusu udělaný. Tohle jsou speciálně navržený snímače udělaný tady na tuhle basu. Picard ten je ebenový. Jinak to tělo to je limba černá. No, pak tady je krytí na výstuhy. Který přijde tady takhle. Už jsme blízko konce. Příště až přijdeš natáčet, tak to už bude u mě doma. U mě doma, když už bude basa v hromadě a tam už ti předvedu i zvukově. Although you were surrounded by beauty,
setkání mě překvapilo, vstřícná ženská, rockerka, jako v pohodě úplně. Okay, I love this bass. I want another one. Beautifully made, wonderful neck. I want another one. Is that a yes? You better let somebody love you before it's too late.